První přípravná fáze fotbalistů Slovácka skončila nedaleko Opavy ve sportovním areálu v Kravařích, kam odjel celý širší kádr prvoligového mužstva. Chci říct, že vlastně během toho prvního týdne, co jsme měli možnost v Kravařích, kde teda musím pochválit areál, který je úplně nejkrásnější, co jsem kdy byl v České republice, co se týče vůbec zázemí a všech možností, ať hřiště, tak relaxu, tak posilovny, tak opravdu na vysoké úrovni, a pokud bude možnost, tak tam budeme nějakým způsobem to navštěvovat častěji. Letošní počasí fotbalistům umožnilo nejen běžné rozvíjení fyzické zdatnosti v posilovně, ale nabízelo mnohem více prostoru i pro práci na hřišti. Já si myslím, že to splnilo to očekávání, co jsme chtěli být minimálně ty 2/3 na tom hřišti, kdy tu 1/3 jsme trávili v posilovně, která je tam, řekl bych, i hokejová, protože tam většinou je to dělaný pro hokej. A splnilo to očekávání, že si myslím, že jsme za ten týden docela dost potrénovali, ale jak říkám, že to mělo hodně ten ráz toho míče a ten míč tam byl znatelnější než kdykoliv předtím. Po návratu ze soustředění se celek Slovácka představil na umělém povrchu stadionu Širůch ve Starém Městě, kde na něj čekal soupeř z třetiligové Kroměříže. Do utkání poslal trenér Habanec 2 jedenáctky, z nichž každá odehrála jeden poločas, což samozřejmě významně ovlivnilo také taktiku zápasu. Chceme hrát hodně nátlakově, hodně běhavě, a pokud možno střelit co nejvíc branek, aby jsme nejenom ten efekt toho běhání využili toho zápasu, ale aby ten efekt byl i fotbalový. Vstup do utkání měli lepší domácí, kteří šli hned v 6. minutě do vedení, když pokutový kop po faulu na Hloupíka s přehledem proměnil Haša. Slovácko pokračovalo v nátlakové hře, kterou korunovalo dalšími brankami Haši a Civiče. Hostům z Kroměříže se do přestávky podařilo snížit z penalty Chýlou, ale Slovácko i hned odpovědělo 4. brankou, kterou vstřelil Šimko. Ve druhé půli diváci viděli pouze jednu branku, když se 5 minut před koncem dokázal prosadit nejlepší kanonýr Slovácka Kerbr. V prvním přípravném střetnutí tak Slovácko porazilo Kroměříž 5-1. Trenér domácí Habanec byl s výkonem hráčů spokojený. Netajil se ale tím, že mužstvo by mělo být v brzké době posíleno jak na kraji obrany, tak v útoku. Tak na rovinu říkám, že to očekávám. Myslím si, že příští týden se dojde k nějakým poradám, které budou směřovat k tomu, aby jsme opravdu na těch 2 pozicích posílili. Další přípravné utkání odehraje Slovácko v úterý 14.1. od 14 hodin ve Starém Městě na Širůchu, a to proti druholigovému Frýdku Místku.